Ahoj, David, EU Runner, taky červenec, další díl seriálu Zpátky do formy. A v minulém dílu jsem se s váma podělil o svůj sen, že si chci v září přeběhnout Alpy. A tomuhle cíli v podstatě přizpůsobím veškerý svůj trénink. Takže tenhle měsíc mě čekají dvě hlavní věci. Jedna je vícedenní běh, který plánuju už za pár dní. No a ta druhá je nízkotatranská stíhačka, závod na 100 km přes hřeben Nízkých Tater. A to je někdy ke konci srpna, ke konci července, ke konci měsíce. No, takže bude to celkem náročný. Je mi jasný, že když navyšuju trénink, navyšuju tréninkový objemy, že to je celkem nebezpečný pro tělo, ale uvidíme, jak se s tím popasuju. Tak jo, pojďme na to. Tak. Původně jsem chtěl pětidenní běh a nakonec jsem rád za třídenní, takže dneska vyrážím, mám před sebou pro dnešek nějakých 35 km, zítra by to mělo být nějakých 60 a pozítří zase 35. No, každopádně aspoň něco. Myslím si, že to bude i tak celkem výživný, takže pojďte se mnou. Druhý den, včera jsem zvládl něco přes 30 km a dneska už mám v nohách 50. A furt šlapu. Jako není to nic extra, žádný extra tempo, ale držím se a myslím si, že to stejný zvládnu i zítra. Takže jako vypadá to, že už na to mám, ale nechci to zakřiknout. Uvidíme co večer. Určitě mě dneska zbývá ještě tak 10-15 km. Možná trošku víc, uvidíme, kde najdu nějaký spaní. Dneska jsem toho moc nenaspal, v noci hodně pršelo a já se neměl kam schovat, našel jsem jenom malinkatý přístřešek. Tak jsem první 3 hodiny v dešti strávil ve žďáráku, ale pak začal vlhnout spacák. Tak jsem se přestěhoval pod ten přístřešek a zbytek noci jsem strávil v sedě s hlavou na takový té lavici. No, Garmin mi ráno nahlásil, že bych vůbec nic neměl dělat, ale já vím, že tady ty běhy, kdy je člověk ospalej, utahaný nebo něco, tak zvyšují potom celkovou odolnost člověka. Takže dneska se kousnu, zbývá posledních, já nevím, 30 km nebo kolik. To už bude v pohodě a zase se posunu o kousek blíž k Alpám. Už týden a půl jsem vyloženě marnej. Jsem takovej utahaný, tréninky mi nejdou, ani mě tolik nebaví. A dokonce i Garmin tvrdí, že jsem přetrénovaný, že bych si měl dát pohov. Každopádně mám hodně nízkou variabilitu srdečního tepu a drží se to furt dole, nejde to nahoru. Takže se mnou asi určitě něco bude. Ale problém je v tom, že za 5 dní mě čeká nízkotatranská stíhačka 100 km běh přes hřeben Nízkých Tater a já se do těch 5 dnů musím dostat zase zpátky do nějaký formy, takže vůbec nevím, co s tím. Budu odpočívat, snížím tréninkový objemy a uvidíme, snad se to do 5 dnů spraví. Tak, je tady závod nízkotatranská stíhačka a musím přiznat, že vůbec nevím jak na to. Na jednu stranu mi Garmin říká, že jsem furt ještě přetrénovaný a že bych si měl dát pohov. A na druhou stranu je tady časový limit nebo limit účastníků, že jenom 100 závodníků může v půlce pokračovat dál kvůli nějakému zákazu nočního pohybu po Národním parku. Takže měl bych běžet dost rychle na to, abych se dostal mezi první stovku a zároveň bych to neměl moc přehánět, aby mi Garmin nevynadal, no a hlavně, aby to tělo zvládlo, že jo. 4, 3, 2, 1, start! 65. kilometr a v této části trasy se mi běží skvěle. Nic mě nebolí, jako jsem utahanej, ale tak nějak celkově, ale to tělo to zvládá a běží dál. Takže fakt si to užívám teďka. Gratulujeme. Díky. Tak nízkotatranská stíhačka se mi povedla. Běžel jsem dobře, cítil jsem se přitom dobře, čas nějakých 17 nebo skoro 18 hodin je suprovej na 100 km s 5500 metry převýšením, takže to bylo výborný. A jedinou chybu, kterou jsem tam udělal, že jsem prostě byl dehydrovaný, protože jsem si na poslední občerstvovačce nebo předposlední občerstvovačce zapomněl zjít dost vody, takže jsem potom trpěl, ale to byla moje blbost, to nebylo tím, že bych byl nějaký utahaný. A zajímavý bylo, že Garmin, který mi celou dobu hlásí, jak jsem přetížený a přetrénovaný, tak najednou po nízkotatranské stíhačce začal hlásit, že jsem produktivní, že všechno funguje skvěle a že vlastně jsem v pořádku. Myslím si, že bychom těm chytrým přístrojům neměli za tolik věřit. No, každopádně.
co mě čeká příští měsíc. Mám 3 závody, Krkonošskou 50, jesenický půlmaraton, pravděpodobně maraton nepoběžím, protože se na to necítím, takže půlmaraton si dám. No a potom na konci srpna bude závod Grania Tatr v Polsku, který běží po polské straně Vysokých Tater a to bude masakr celkem, takže na to se těším. Každopádně to uvidíte až příští měsíc. Díky za sledování, mějte se fajn, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte mi dát lajka a na viděnou příště. Ahoj!